Jsme zpátky po prázdninové pauze a naším prvním hostem podzimním je Věra Mikulcová, nejúspěšnější profesionální kulturistka u nás. Dobrý den, Věro. Dobrý den, já vás zdravím a děkuji za pozvání. Není zač. Říkám, že jste kulturistka profesionální. Jak jste se k tomu dostala? Já jsem se k tomu dostala přes moji obezitu. Začínala jsem vlastně, teď jak vážím, tak jsem vážila, ale ve složení tuku. Takže přes obezitu jsem se dostala ke kulturistice. A to bylo v kolika letech? Nějakých 15, 18. Vlastně odmala jsem byla jakoby obézní a od nějakých 18, 20 let jsem začala posilovat. A jak to jako probíhá? To člověk přijde do fitka s tím, že já jsem slyšel v nějakém rozhovoru, že vlastně jste měla nařízený od doktora nebo doporučený od doktora, abyste zhubla a proto jste začala chodit do fitka. Ale jak člověk pak si řekne, jo, tak já budu kulturista, protože já chodím taky cvičit, jste to možná na ně vidět. A jo, ale, je to vidět, určitě. Ale prostě chodím tak jako dvakrát, třikrát týdně prostě nějaká jako udržovačka, abych neměl pupek nebo abych nebyl hubený. Ale to, že si člověk řekne, že bude kulturista, to je přece jako něco úplně strašně jako zásadního. Tak já jsem jako odmala chtěla dělat nějaký sport, jako tenis, hrála jsem vlastně závodně volejbal, basketbal. A když při tom basketbalu, jak už jste řekl, se mi stal ten úraz kolene a na základě vlastně lékaře jsem začala chodit do posilovny kvůli tomu, abych schodila vlastně ty tuky. Takže jsem začala jezdit na rotopedu a tak nějak, jak už jsem zmiňovala v tom rozhovoru, zalíbilo se mi to prostě. No. Viděla jsem tam vlastně chlapy, jak posilujou ženský a prostě říkám si jo, tak to je docela dobrý. Začaly se mi líbit svaly, takže díky tomu jsem se dostala ke kulturistice. Po jaký době vlastně, co jste začala cvičit, jste šla na první soutěž? Bylo to nějak rok a půl, dva vlastně pod vlastně klubem tady v Praze zrovna, protože v Jihlavě v tu dobu nebyl žádný klub, který byl zaregistrovaný, takže jsem začala vlastně v Praze. A to bylo asi ještě mezi amatérama? Určitě, to bylo mezi amatérama. Vlastně v tu dobu, když jsem začínala, tak to byla kategorie juniorská a vlastně od juniorů až doteď se tomu věnuju. Hmm. A předpokládám, že ta cesta vlastně dopracovat se k takovýhle fyzické kondici a k takovýmhle svalům je strašně dlouhá. Jaká to byla kategorie na tom začátku? Asi to nebyly jako klasická kulturistika, ne? Jo, ona to byla juniorská kulturistika. V tu dobu, vlastně, když jsem s tím začínala, tak ještě tady byla normálně kulturistika zařazená do těch kategorií. Takže já jsem vlastně začínala kulturistika junior ženy nebo dívky, v tu dobu se tomu říkalo. Uh-huh. Takže vlastně od začátku kulturistika až po teď. Mě by strašně zajímalo, jaký je ten rozdíl mezi tou amatérskou a profesionální. Co vlastně člověk musí splňovat, aby se dostal k ten profesionálům? Za prvý vlastně, když se chcete stát profesionálem, tak musíte na sobě nabalit strašně moc jakoby svalů a k získání ty profesionální kartě buď to se umístit na nějakých závodech, vyhrát. V tu dobu vlastně to bylo mistrovství světa. A já jsem se vlastně připravoval na Arnolda, který byl v Columbusu a oni v ten rok zrušili vlastně tu soutěž, kam jsem se chystala, kde bych chtěla vlastně se zúčastnit o tu profesionální kartu. Takže oni mi to zrušili, takže já jsem vlastně poslala žádost na IFBB Pro, což je profesionální liga v Americe. A na základě vlastně týmy minulosti plus jsem tam posílala fotky, mi byla udělána ta karta. Takže vlastně takhle jsem k tomu přišla. A jaký to má pro vás výhody být profesionálem? No, tady u nás nic moc. Co se týče, je to blbý, nebo takhle. V Americe, když jste profesionál, tak vlastně jste sponzorovaný různýma firmama, propagace, videa, tréninky a takhle. Takže tam je to, si myslím, už na trošku větším úrovni než tady. A tady dá se říct, nemůžu říct, že to pro mě nic neznamená, určitě to má své výhody, lidi třeba k vám jezdí pro rady a takhle, ale co se týče finančního ohodnocení, tak tady bohužel nic takového není. Když se řekne profesionál, tak to neznamená, že je někdo v tom dobrý, ale že se tím živí, že to dělá jako profesi. Přesně tak. No. Takže u nás to vlastně neplatí. U nás to určitě neplatí. Obzvlášť ženský kulturistice, tam se ty sponzory neženou. Jakože vím o pár kluků třeba, co mají nějaký sponzory, který jim trošku finančně pomáhají, ale není to tak, že by člověk seděl doma a nic nedělal. No.
Tak když je to v České republice špatný se ženskou kulturistikou, jak je to třeba u okolních států v Německu a takhle, je to to samé jako u nás nebo spíš blíž k té Americe? To nedokážu říct, jak je to v Německu, ale co se týče té Ameriky, tak tam je ta ženská kulturistika propagovaná a teď nevím, jestli jste viděli nebo sledovali, jak je mistr Olympia soutěž ta nejvyšší, tak vrátili vlastně Miss Olympia. Takže To jsem slyšel, že váš cíl teďka se tam vlastně dostat. Přesně tak. Po 5 letech se to vrátilo. Oni to zrušili a teď se to zase vrátilo. Takže a to má být v jakém roce? Teďka první rok 2020. To má být v září, to bývá vlastně. Zároveň s tím mistr Olympia. Takže si myslím, pardon, že skáči do řeči, takže si myslím, že ta kulturistika v té Americe opět jde nahoru. A myslím si, že tady vlastně vznikla kategorie fyzik, to je menší svalový rozvoj než ženská kulturistika, tak si myslím, že zase pomaličku to půjde nahoru, co takhle sleduju jakoby okolí. Já vím, že vlastně největší úspěchy jste dosáhla právě v zahraničí, v Torontu, jste byla dvakrát druhá, pokud se nepletu, a tam jste postoupila ještě do další soutěži, která je ještě úplně jako na tom vrcholu, a té jste se nemohla zúčastnit z důvodu financí, že vlastně stálo by to třeba 300 tisíc, což jste zmiňovala. Kdybyste se tam umístila, je tam vlastně nějaká finanční cena za to, za tu vítězství nebo nějaké dobré umístění, že by se vám to mohlo vrátit? Tam vlastně jsou první tři místa ohodnoceny. První místo byl Jeep, teďka to byl, myslím si, nějaký Mustang a nějakých 500 tisíc na naše. A druhý místo taky bylo nějak 500 tisíc a třetí místo 300 tisíc. To bylo vlastně Wings of Strange, to byla náhrada týmy z Olympie, takže sice se teď připravuju na tu Miss Olympii, ale ještě nevím, jak to bude finančně, no, takže uvidíme, jak to půjde. Když vlastně je to takhle špatný s tou ženskou kulturistikou u nás, tak jak to mají chlapy? Ty to mají stejně taky takhle špatně, nebo jsou na tom trochu líp? Já si myslím, že jsou na tom trochu líp, protože to jsou chlapy a říká se, že ten vzhled k těm chlapům jakoby jde, že když se podíváte na mě, tak plno lidí prostě to nechápe, proč jakoby takhle vypadám, jo, že ten chlap, když dělá tu kulturistiku, tak je to takový přirozený. A že když dělá ženská kulturistiku, tak už prostě to vymyká nějakým těm rozmezím, co jsou tady daný. A takže si myslím, že ty chlapy to mají jednodušší, co se týče tady toho. Ale samozřejmě nechci říct, že to mají jednodušší ohledně jakoby financí, to určitě jakoby ne. Takže třeba taky to není tak jako častý, že by byl chlap kulturista sponzorovaný u nás? Není to tak častý. Myslím si, že tak dva maximálně jsou tady, co jsou sponzorovaný. Mm-hmm. Jinak zbytek taky si musí vydělávat normálně. Mně třeba jako co fakt nejde do hlavy, to, že vy jste vlastně nejúspěšnější u nás, dokonce držitelka dvou světových rekordů. Mm-hmm. Nejmladší vlastně profesionální kulturistka, že jo? A taky nejtěžší. Tak to vlastně, když je někdo takhle úspěšně dokonce držitel světových rekordů, tak jak to, že prostě je takový problém sehnat sponzora? Těžko říct, je to, myslím si, že plno lidí třeba ví, že mám fitko, tak si myslí, že prostě tím fitkem člověk vydělává neskuteční peníze, ale fitko, teďka budu mluvit konkrétně o Jihlavě, je o tom, že vás to baví, že máte fitko, jste tam x hodin, děláte to rád, věnujete se tomu a vlastně peníze, co jsou vlastně z toho fitka, tak člověk, nestěžuju si, to v žádném případě nechci si stěžovat, ale koupíte si, co máte rád na jídlo, koupíte si věci na sebe, zaplatíte různý poplatky a opravdu to, co vám zbyde, tak dáváte do té přípravy, takže opravdu, co se týče příjmu výdajů, tak člověk je na nule. A myslím si, že je tam problém tady v tomhle hodně. A pak další problém je opravdu v tom ženská kulturistika, že opravdu plno lidem se to prostě nelíbí. Prostě je to tak jako daný. No. Mně se to líbí, takže si jedu svůj. Já se vrátím ještě k těm světovým rekordům. Vy jste vlastně byla nejmladší profesionální kulturistka. V kolika letech jste se stala tím profesionálem? Tak teďka to teda opravdu nevím z hlavy, já nevím, jestli to je 6 let nebo 7 let zpátky, takže nějakých asi 30 tak nějak plus minus, možná přes něco. No. To si říkám, že vlastně nikdo to nezvládl jako v dřívejším věku, že třeba ve 20, v 25, že vlastně se nedokázali stát tím profesionálem. To je tím, že nedokázali nabrat tu svalovou hmotu tolik? Ono je to strašně těžký, jako zase těch ženských není tolik, o tu kulturistiku tady je velký zájem. A když jo, tak teď to řeknu blbě, ale to ženský tělo zraje jakoby víno, ten sval prostě, když je člověk mladý, tak není takovej šťavnatej, takovej houževnatej, takže těžko se i nabírá víc a je to takový složitější, no, že čím je člověk starší, tak tím víc vlastně ten sval je takovej tvrdý, když to řeknu.
protože ty ženský vlastně, co jsou na tý, teďka řeknu na tý Miss Olympie, tak tam je 35, 45 i vejš, jako fakt ideální věk. No. Takže ten vrchol je posunutý. Je to posunutý určitě. Plno lidí si třeba myslí, že kulturistika, že nemůže začít ve 30, ve 40, ale tam se fakt dá začít jakoby v tomhle tom věku a to tělo pak je lepší. Takže je vlastně i lepší začít jako později, že... To zas nemůžu říct, že to je lepší, ale co se týče té tvrdosti těch svalů takový, tak je to fakt jakoby na oko lepší. Jo. Určitě jsou tady lidi, co začali dřív, je to dobrý se tomu věnovat, pomalečku postupně jít až nahoru, zase to tělo jakoby zraje, takže určitě začínat v 18, ve 40 tam není nějaký jakoby problém, jo. Fakt se to dá dělat až do x roku. Jak probíhá taková příprava na soutěž? Tak příprava na soutěž, konkrétně u mě, každý to má trošku jiný, já to nějak extra nerozlišuju, já to rozlišuju pouze vlastně v objem dieta, takže objemová fáze a dietní fáze, takže když je dietní fáze, tak ty tréninky jsou vlastně intenzivnější, kratší a trénuje se jakoby víckrát týdně než v tom objemu. A v tom objemu, říká se tomu objem, jí se skoro všechno. A když je ta dieta, tak je maso, rýže, zelenina, vaječný, bílky, tvaroh. To je tak. Aby se prostě spálil přebytečný tuk. A... Přesně tak, no, musí se o člověk zbavit, takže je to takový náročný psychicky i fyzicky, no. To věřím, no. Co vůbec v České republice ještě nějaké soutěže, které vás osobně jako zajímají, nebo už opravdu koukáte do toho světa a tam vidíte tu konkurenci? Co se týče tady v České republice, tak závody nemám, protože ty profesionální soutěže jsou v Americe, co se týče ty ženské kulturistiky, ale jinak jakoby tady, co se týče na závody, se chodím dívat, jezdím dívat, protože mi to baví a máme i závodníky, co připravujeme, takže určitě se jezdím dívat, ale závodit musím až. Jak vás třeba brali na těch prvních vlastně závodech v Kanadě, kde vy jste se jako úplně nováček umístil hned na druhém místě? To bylo takový hezký, že vlastně člověk jede, vždycky bylo tak řečeno, že když jedete do Ameriky na první závody, že prostě nemáte šanci, že vás nikdo nezná. Takže jsem tam měla tak nějak tady s tím, ale podařilo se to, byla jsem druhá, takže tam byl jakoby hodně velký zájem, co se týče otočení videa, fotek a kdesi, cosi, takže musím říct, že jsem byla mile překvapena, že ty lidi opravdu, ať jsou hubený, ať jsou tlustý, tak vás jakoby podporují v tom sportu a fandí, ať jste z Čech, ať jste z Rumunska, takže fandí prostě. Jak vy jste brala ten výsledek? Protože o tom výsledku tam rozhodují rozhodčí, takže to může být trošku jakoby subjektivní, já nevím, kolik těch rozhodčí tam je, ale musí se asi na nějakým výsledku shodnout. Připadala jste si, že si zasloužíte to druhé místo, nebo třeba jste si připadala, že jste měla ještě jako vyhrát? Ne, určitě ne. Lidi říkali, že jsem měla vyhrát, ale já si to nemyslím. Myslím, že to bylo rozhodnutý tak, jak to mělo být, že jsem skončila druhá. Protože přede mnou vlastně v tu dobu byla Australanka a ta měla určitě lepší záda než já, takže určitě to bylo dle toho, jak to mělo být. Takže je to tak, že vy přijdete na tu soutěž a teďka vidíte, tam má prostě dobrý záda, tam jako na ní, v tomhle tom já nemám, ale mám třeba lepší jako bicák. Já to vidím vždycky až potom, ale když jsem na těch závodech, tak všichni jsou větší, všichni jsou lepší, všichni budou přede mnou. Takže mám vždycky takovou jako, jo, ale pak když se člověk na to podívá, tak jako většinou se mi ty závody podařily tak, jak by měly. Akorát jsem byla v Chicagu a tam to bylo fakt jako, že jste nastoupili. Tam jsem ani vlastně nepostoupila do finále a ty rozhodčí vlastně seděli takhle, se dívali dolů, ani se nepodívali. Jo. Takže tam už to bylo evidentně daný, jak to má být. Že i pak, když se člověk podíval na ty fotky, tak prostě ženský, který byly přede mnou, tak tam chyběla definice, vyrýsovanost. Ale prostě ta kulturistika o tom je. No. Jak člověk nedoběhne, tak nemá výsledek. Takže je to zase o lidech. Je to jasný. Když jsme se bavili o té přípravě na ty soutěže, tak vlastně vy jste zmiňovala, že to je psychicky náročný, i fyzicky. Určitě se na to spousta lidí ptá, jak je to se zdravím. Vím, že střídání tady těch cyklů vlastně, že jo, vlastně kdy člověk vlastně v uvozovkách se předspává, aby měl nějaký objem, k tomu cvičí a pak na tu soutěž drží strašnou drastickou dietu. Není to fakt jako škodlivý zdraví? Tak co se týče toho objemu, tak předspává, to je takový zase individuální. Já třeba jím po hodině, po dvou, po menších porcích, i v tom objemu, i v té dietě. A ten objem si myslím, že je tak nějak jako vyvážený, že tam není nějaký zdravotní riziko. A co se týče té diety, tak tam vlastně máte, jak už jsem říkal, maso, rýže, zelenina, takže živiny, to, co potřebujete, plus se to doplní vitamínama. A myslím si, že ty 4 měsíce té diety, že neuškodí, jo? Že tam pak zase
asi už jsem to taky někdy říkala, ten poslední týden probíhá takový to odvodnění, ale co se týče třeba konkrétně mě, tak já vodu stahuju, ale nikdy nejsem bez vody, jo, takže je to fakt jako já osobně si myslím, že to není jakoby nějak zdravotně škodlivý, protože říkám, ta dieta je taková očista, jo, tam prostě to tělo fakt jede jenom na komplexních vlastně sacharidech a bílkovinách, ze zeleniny máte vlákninu, takže si myslím, že to není nějaký drastický hubnutí nebo tohle, je to všechno pozvolna. A jak už jsem říkala, tak důležité je hlídat si krevní testy, chodit na kontroly a prostě, když to takhle děláte, tak i v té kulturistice je to všechno v pohodě. Musím to teda zaklepat na sobě zatím. No takže předpokládám, že pokud si to takhle kontrolujete, tak chodíte pravidelně při té dietě prostě na nějaké lékařské prohlídky a ten doktor prostě ví, že jo, to je kulturistka prostě Věra a ta sem chodí pravidelně a musím jí hlídat tohle. To už jo, přesně tak, já chodím hlavně na krev, hlídám si krev, abych měla dobrou, takže 4x do roka chodím na krev a dělám si vlastně testy všeho, abych měla jistotu, že všechno je v pořádku. Myslím si, že by to měl dělat každý sportovec tohleto. Jak vlastně vy se cítíte, protože někde jsem čet, že když jdete na tu soutěž, tak máte v sobě jenom 0,01% tuku, pokud to říkám správně, tak to musíte být strašně vyčerpaná. Určitě to tělo je vyčerpané, hlavně já to pociťuju hlavně mozkově, že člověk je takový zabržděný, že než mu tam dojde třeba otázka, tak to trvá fakt strašně dlouho. A je unavený. Určitě vlastně ten poslední měsíc to tělo jede na doraz, takže jste unavený fyzicky i psychicky. A pak, když vlastně nastane ten den, kdy jdete soutěžit, tak se tomu říká nacukrování, takže do těla vlastně dostanete nějaký ten cukr, tak to tělo se trošku nasákne, našťaví a cítíte se líp určitě. Ale ten poslední měsíc té diety je takový náročnější, ale jako dá se to. Třeba jsem slyšel, tak všichni kulturisti po soutěži vždycky běží do mekáče a dají si číze nebo něco takového, je to pravda? Je to pravda, většina to tak dělá a já teda zrovna, když jsme byli v tom Torontu, tak tam byl akorát obchod. Takový malý supermarket, takže od mléčního až po šunky všechno vždycky do sebe nacpu, protože člověk má chuť na sůl hrozně, jak nesolí, takže to hlavně to mléčný chybí a sůl. Je ještě nějaká závěrečná příprava těsně předtím, než jdete na to pódium, jakože rychle tam třeba napumpovat ty svaly, nějaký cviky udělat? Určitě pár kliků, určitě to tělo je potřeba trošku zahřát, rozpumpovat, aby vylezly žíly, takže určitě třeba nějaký cviky se tam dávají, aby to tělo bylo zahřátý, aby tam bylo to, co tam má být. Já vím, že třeba na těch soutěžích jsem slyšel, že se odebírají body třeba i za tetování a když má člověk stejný plavky jako minulý rok a takovýhle věci, je to pravda? Tak o těch plavkách nevím. Vím, že je potřeba je měnit, aby člověk nebyl okoukaný a co se týče toho tetování, tak tady v České republice by to mělo tak být, že prostě ten sval si myslím, že tam není taková definice, když je to pokreslený. Jako nějaký drobnější tetování si myslím, že nevadí, ale třeba když jsou celý záda, tak je to špatný. Ona ani ta závodní barva to nezakryje už tolik. A tu barvu si dáváte právě kvůli tomu zvýraznění těch svalů? Ta barva se dává kvůli zvýraznění vlastně svalů, aby to tělo vypadalo takový zdravější, aby jsme nebyli bílí. To pak někdo nám taky říkal, že právě po závodech pak jde na hotel to smejt a celá vana je z toho škodavá, že to nejde. Je to tak, no. Takže vždycky sebou druhý prostě radlo, aby to bylo tam čistý. A aplikuje se to válečkem, že jo? Válečkem, jo. Válečkem někdo to maže ještě rukou, anebo teďka jsou vlastně nástřiky, co dělají jakoby na závodech přímo. A tak když jedete na tu soutěž, tak do toho Toronta nebo někam jedete sama úplně? Ne, jezdím s Janou vlastně s partnerkou, protože potřebuji vlastně, aby mi pomohla, protože fakt to tělo je takový unavený, takže mě vždycky dostrčí na závody, na pódiu, pomůže mi vlastně namalovat a ze všim. No. Protože určitě sám člověk si myslím, že to těžko dává. Jsem si právě myslel, jestli máte nějakého trenéra, nebo je tady někdo, kdo vám říká, jak trénovat, jak se posunout? Já tady na ty závody jsem se připravovala sama a vždycky pak v závěru třeba kontaktuju pana Gottwalda z Vyškova, který vždycky na mě koukne, řekne, co ještě chybí, co je potřeba a jinak vlastně veškeré ty věci si dělám sama. A taková ta pomoc je právě on. To už od začátku nebo od začátku jste asi musela s někým trénovat? Jo, od začátku vlastně jsem vždycky měla trenéra, začínal jsem tady v Praze, vlastně to byl pan Semerát a pak vlastně v kontaktu jsem s tím panem Gottwaldem, který mi vlastně pomáhal a teďka na závěr taky.
Jak vás berou kolegové z mužské kulturistiky? Vlastně asi si říkám, že tam budou nějaký, který třeba vedle vás si vypadají jak menší. Tak ty profesionálové určitě jsou větší než já a myslím si, že zase je to o lidech. Lidi, co mě mají rádi, tak mě berou. Lidem, kterým nesedím, tak asi ani s nima nepřijdu do kontaktu, takže ani nevím. Ale takhle lidi, co mě znají, tak jsou v pohodě. A tak asi sami jste viděli, kolikrát ty komentáře, co jsou to. No, takže to mám prostě, teď to řeknu blbě, na háku a mám z nich spíš srandu. Jako, takže. Tak na internetu ty komentáře jsou vždycky takový. To jsou takový jako, hrdinové. No. No. Jako osobně to už je pak asi něco jiného, že jo? Jo, osobně si myslím, že v pohodě určitě. A berou vás třeba, jaký je vůbec to prostředí také mezi kulturistama? Je to hodně konkurenční nebo naopak si snažíte pomáhat? Tak já jsem takový typ, že když někdo potřebuje pomoc, tak pomůžu, takže s tím nemám problém a ostatní zase je to takový půl na půl, někdo jo, někdo ne. Ale jakože jako ráda pomůžu, jakože proč ne, když potřeba si pomáhat ještě v dnešní době, že jo. No to jo. Vidíte třeba mezi českýma kulturistkama nějakou svoji nástupkyni? To je blbá otázka. No, jakože mladší, jakože, takhle jakože do budoucna, zatím nevidím. No. Jako byla bych ráda, kdyby se někdo objevil, bych pomohla. Ale zatím nevidím. Teďka holky všichni bikiny, maximálně ty body fitnessky, ale o kulturistice zatím nevím. Jak je v tom rozdíl vlastně, jak vy říkáte, bikiny a takhle pro mě, který jako Ty bikiny to je takový, když to řeknu jednoduše, menší svalový rozvoj, pak jsou body fitnessky, zase ty už musí mít svaly, pak jsou women's physique a pak je ta kulturistika. Takže ty bikiny, dá se říct, je nejnižší svalový stupeň, co je. Což je u nás teda asi nejvíc rozšířený. Teďka je to hodně moderní, že holky bikiny, ale je to dobře. To je každá druhá na Instagramu. No, jo, jasně, samý fotky a to je pravda. Vlastně, vy už jste na to narazila, jde o to, že spousta lidí vlastně haní to, tu ženskou kulturistiku, ať už z toho hlediska, že se jim to třeba nelíbí, nebo tak, že vlastně naráží na to, že třeba jste ztratila už ženské tělo a takhle. Tak jak to vnímáte vy? Já svoje tělo jak vnímám. A už vlastně i to taky, jak vnímáte vlastní tělo a taky jak vnímáte pak třeba i obecně jako tu ženskou kulturistiku, jestli prostě se vám to líbí, takže vlastně takhle by měly ženy vypadat, nebo jaký je vlastně ideál krásy ženský pro vás? Tak určitě tu kulturistiku, ten ideál krásy nebude v té ženské kulturistice, protože zase je to individuální a já tu kulturistiku vnímám ženskou spíš už jako profesionální sport, takže určitě pro někoho to není ideál krásy. Myslím si, že pro většinu. Mně se ta kulturistika líbí, proto ji dělám, takže mně se svaly líbí, takže pro mě ženská kulturistika je ideál krásy, ale nemůžu to říct, jako, že to je ideál krásy, teď nevím, jak to mám říct, jako ideál krásy pro všechny ženský, to určitě ne. Mm-hmm. Jo, to zas určitě ne. A kde je vlastně ta hranice? Nebo existuje třeba nějaký moment, kdy jste si prostě třeba řekl přes zrcadlem, že tohle už je moc, A nebo prostě vlastně není ta hranice a chcete víc a víc pořád? Já si myslím, že kdo dělá kulturistiku, tak tu hranici určitě nemá, protože chce se pořád zvětšovat. Zase ale nemůžu být až moc velká zase. Musím vždycky nějak se přizpůsobit soupeřkám a tím trendům. Zase ty trendy nevíte nikdy, jaký budou. Takže určitě ještě nenastal den, kdy se podívám do zrcadla a kdyby řekla dobrý, stačí, že spíš naopak, že potřebuji tamhle to ještě zvětšit, tamhle to a tamhle to. Takže určitě asi ta hranice není. Určitě, co se týče fyzicky, tak to tělo určitě nějakou tu hranici má, ale člověk, když se podívá do zrcadla, dělá kulturistiku, tak si myslím, že neznám takovýho, který by řekl dobrý, stačí. Vy jste vlastně říkala, že pak se asi trošku ztrácejí ty ženský rysy, protože to s tím jako nejde třeba, že jo, prsa. Já jsem viděl, že v zahraničí hodně ty kulturistky si nechávají třeba dělat silikonové prsa. Jak vy tohle to vnímáte? Tak myslím si, že zase je to můj názor, že když má kulturistka silikonový prsa, tak si myslím, že zase ta estetika je úplně někde jinde, než by měla právě být. Právě, to mě zajímalo, jakože úplně změní to své tělo a jak to berou i ty rozhodčí na ty soutěži. Že teďka to řeknu blbě, asi pro lidí se urazí, ale když máte implantát a jste vyrýsovaný, tak prostě je tam vidět
A není to zase přirozený. Zase ženská kulturistika taky není přirozená, takže je to zase takový 50 na 50, ale mně osobně se to nelíbí, jako, že není to ono, no, že máte plavky, implantát, pak sval. Mně osobně se to nelíbí. No. Překrývá to ten sval. Přesně tak, on už asi teďka existuje zase, že se dá i pod sval, nad sval, jo, ale je to prostě vidět, není to, mně osobně se to nelíbí. Je to hodně vidět, co jsem koukal na ty fotky, no, tam je to jako... Je to hodně vidět. Jak se vyrýsivaný, že tak to úplně obepíná vlastně ten implantát a je to... to takový to, nic moc. Když jsme se bavili o tom zdraví, tak je tady téma, na který určitě musíme narazit, a to je doping. Mhm. Že když se vlastně člověk na vás podívá, tak je nám jasný, že asi jasný. Budu chodit třikrát denně do fitka, teda třikrát týdně do fitka a budu papat protein, takže asi jako nebudu třeba vypadat jo, třeba. To bych musel mít hodně velký štěstí, ale jako prostě pitím proteináku to ano, asi jako nezíská člověk takhle. Tak jaký je váš názor na doping a vlastně jak se s ním jako profesionální kulturistka setkáváte? Tak začnu asi od té kategorie dorost junior, co se týče dopingu, tak určitě jsem proti, aby to brali kondičně cvičící junioři, dorostenci, že každý by si měl projít tím s tou svojí cestou vlastně načisto, až když se uzavře nějaký ten vývoj. Co se týče té profesionální úrovně, tak jak už jsem říkala, bohužel bez toho to nejde. Jo? A ta kulturistika je taková, že jste v plavkách, takže na vás je to nejvíc vidět. Ale dopuje se skoro ve všech sportech. Takže bohužel je to tak, doping mezi profesionálama je normální. Takže... No a... Ono to asi není jako dovolený na těch soutěžích. Je to samozřejmě zakázané? Určitě je to zakázané. Tady je dopingová kontrola, která vlastně dělá kontroly na závodech. Co se týče v té profesionální divizi v Americe, tak tam kontroly na závodech určitě už nejsou. Tam je rozdíl vlastně mezi těma profíkama a amatérama. Takže vy jste tam vlastně v Americe nezažil nějakou kontrolu? Ne, že... ne, vůbec. Tam vlastně to není, no. A není to tam, protože prostě všichni vědí, že všichni tam dopijou. Je to jako nonsense, prostě nesmyslný úplně jako dělat nějakou kontrolu? A nebo proč? Nad tím jsem nepřemýšlel, ale asi tam bude rozdíl těch profíků. A jak říkáte, tak určitě máte pravdu, všem je to jasný, že jo. Takže... I tady v České republice vlastně plno závodníků ten doping používá a všem je to taky jasný, takže... Ono asi se jedná i o nějakou tu organizaci, že nějaká to asi řeší víc, nějaká právě to nechává určitě, volný. No. Co my jsme slyšeli, tak nějaký příběhy přesně, že lidi tam měli cizí moč, utíkali hned z toho z pódia, vlastně když skončila ta soutěž, protože tam to nějak musí být hned potom jako ta kontrola jo, jo. A takhle. Takže to je asi běžný. Tam. Jo, je to běžný ta kontrola i u nás tady vlastně na republice ta kontrola vlastně probíhá vždycky a co se týče těch profesionálních soutěží, tak tam ta kontrola není. No. A ono, takhle, mezi těma profíkama se to neřeší, ale asi i ty amatéři nějaký dopují a právě ty to pak řeší takhle nějakýma přesně těma... tak, přesně tak, jak to říkáte. Vy jste vlastně říkala, že jste proti tomu, aby třeba v dorostu nebo v juniorech vlastně ty lidi dopovali, což předpokládám, že vy jste vlastně se k tomu taky dostala až později. Kdy to bylo a jak vlastně se k tomu člověk dostane, nebo... Že to je, že vy si řeknete, chci prostě být větší, tak už je tak jenom ta cesta. Tak vlastně do té doby, než jsem závodila v těch juniorech, tak jsem určitě žádný doping nepoužívala, to tady říkám a je to pravda. A pak, když přecházíte mezi ty ženy, tak asi je vám to jasný, když se podíváte z té junior, kouknete na tu ženskou, říkáte, aha, tak to už asi nejde. Takže otázky byly, chci se tomu věnovat, nechci se tomu věnovat, já jsem se chtěla, takže... jsem ten doping potom vlastně začal používat. Protože jsem měl nějaký cíl dostat se mezi tu profesionální ligu a takže jsem se rozhodla touhletou cestou. Ale říkám, co se týče té juniorské kategorie, tak tam určitě jsem nikdy nic neměla. A jak říkám, ani bych to nedoporučovala i v ostatním, protože fakt je to dobrý si to projít, aby člověk věděl, co to jeho tělo vlastně dokáže bez tady těle z těch věcí. A i co se týče jakoby zdraví, tak by to tak mělo být, si myslím. Takže vlastně někdy po 20 jste se vlastně... 22, myslím, 22. Bylo 22. A jak to je? To vlastně jdete za někým, koho vidíte ve fitku, kdo je velký, který asi už ví, kde to... No, tak já jsem v tu dobu znala pár lidí, kteří vlastně závodili x let, byli starší, bylo jim přes 40, takže jsem se na to tak nějak jakoby doptala. A zase neptala jsem se kde koho, že jo, ptala jsem se člověka, který se tomu třeba věnoval strašně dlouho a uměl poradit a zase řekl, hele, to jo, to ne a takhle to bylo.
Můžeme třeba říct, jaký látky se v kulturistice používají? Prostě co třeba konkrétně? Tak, a co to dělá? Jaký to má jako účinky? Tak určitě se v té kulturistice používají, říká se tomu anabolické steroidy, většinou je to testosteron a samozřejmě má to účinky na nárůst svalů. Zase plno lidí si myslí, že začnete brát doping a porostete, ale zase naopak musíte být dvakrát tak zodpovědný, co se týče stravování. Jo. Takže příjem bílkovin, i normální suplementace, co se týče proteinů, BCAAček, i vitamínu C, různých těchhle, je potřeba k tomu určitě používat. Není to tak, že si sednete doma a začnete si brát doping, jo, a rostete. To si plno lidí myslí, to si myslím, že je právě že chyba, že pak všichni chtějí doping a neví vůbec, co to obnáší. No. To si taky myslím, že spousta lidí, třeba ať to jsou muži, kteří vidí přesně taky nějaký kulturisty, mm-hmm. kteří jsou namakaný, vědí, že ty berou a chtějí být jako oni, tak taky začnou brát. Tak vlastně, jestli můžete říct i ty negativní stránky, právě to zdraví, vlastně, jak vy si to aplikujete? To je... Tak co se týče jakoby těch negativních věcí, tak nesetkal jsem se s tím zatím, doufám, že ani nesetkám, a co se týče dopingu, tak je vlastně injekční a orální, takže jsou dva druhy. Povídej. Já vím, že vlastně v jednom fitku, do kterého jsem chodil, tak tam nějaký lidi vlastně brali doping a byli to lidi, u kterých mi to přišlo jako dost zbytečný, protože se tomu nevěnovali profesionálně. Byli to prostě amatéři, kteří jenom chtěli být velký. Kluci, co měli takovýhle ruce a pak najednou takhle narostli. A ty konkrétně používali třeba stanozol, myslím to byl, něco takového, po čem vlastně hodně narostli. A to byl kluk, který si to aplikoval do nohou a pak dostal strašný zánět a vlastně musel jít na operaci, měl dreny a vlastně jako hrozil reálně, že třeba o ty nohy i přijde. Takže to je jako podle mě strašně velký riziko, když si to člověk aplikuje někde v zaplivaný šatně. A... Určitě no. Určitě právě proto jsem říkala, že prostě neměli by to brát lidi, co kondičně cvičí, že si myslím, že to je škoda. Za prvý neumí, neví. Jo, zase na druhou stranu třeba ten testosteron se předepisuje i na lékařský předpis, jo, že ho třeba používají i lidi, co necvičí, že mají málo testosteronu, takže zase, jak se říká, že třeba je to nezdravý, je to špatný, tak to si zase taky úplně nemyslím, že třeba opravdu, když to máte opravdu s tou určitou, jakoby s určitým rozumem a s určitou mírou, tak si myslím, že zdravotně to není jako nějak škodlivý. Zase Nechci tady nabádat, aby každý bral doping, to vůbec ne, ale jak už jste říkal, třeba ty kondičně cvičící by prostě to brát neměli. No. Měli by normálně cvičit, dobře se stravovat, brát protein, doplňky normální a myslím si, že i tu formu by udělali takhle, jako co, a myslím si, že by to bylo lepší. To určitě. Jako já takhle ten doping, jak jste říkal, jako, že to je u jiných sportů, tak to samozřejmě je. Že jo? Atletika, cyklistika, to jsou jako tam, kde to je jako známý. U té kulturistiky se to bere asi trošku jinak. Právě, že pořád podle mě lidi mají takový dojem, že můžou být i jako na té nejvyšší úrovni v atletice nebo v cyklistice bez toho dopingu, protože to tam prostě podle mě, já nevím, jak to říct, že to není tak asi... Není to tak viditelný, to není je přesně, jak jste říkal, protože když se podívá někdo na atleta, který je rychlej, tak prostě řekne, jo, tak to můžou být vlohy, že jo, prostě, no, ale vlastně, když se podívá na toho kulturistu, který má prostě prsní sval větší než moje záda, tak prostě jasně, člověk si řekne, to jako není asi možný prostě získat jako přirozeně. No právě, že v těch ostatních sportech to není vidět, že jo, cyklistika tam zase potřebují rychlost, vytrvalost, takže zase berou asi nevím jaký látky a zase třeba lukostřelci berou látky na zpomalení tepu, jo, že třeba doběhnou, potřebují klid a berou zase opačné látky na zpomalení tepu, což si myslím, že je strašně nebezpečný, jo, že třeba ta kulturistika bohužel je nejvíc vidět, že člověk je skoro nahatej, ale nemyslím si, že by to bylo nějak jako škodlivý úplně. Jo? Že opravdu, když člověk jde na závody, pak si dá po závodech nějakou pauzu, jde na krev, tělo se vyčistí, prostě se musíte hlídat. No? Ono to je se vším. Ono zase teďka mluvíme o dopingu, ale když se podíváte třeba kolem sebe, určitě taky máte plno lidí, kteří jsou obézní, kteří prostě kouří alkohol, jo, a taky drogy různý a není to taky dobrý. No, no jasně, to určitě. No. Tak já tam vidím jako ten největší problém, že když někdo bere doping a je to zakázaný, ve chvíli, kdy u vás to zakázaný není, tak prostě všichni
si můžou dělat, co chtějí, a je to jenom na nich, co dělají se svým tělem. Tady mi přijde prostě nejhorší to nefér, že někdo hraje podle těch pravidel a pak ho porazí někdo, kdo nehraje podle pravidel, a najednou se to po letech zjistí a určitě, on vrací medaily a už je to prostě... Určitě, no. Bylo by dobrý stanovit pravidla, ale bohužel lidi jsou lidi, no. A právě jak jste říkal, jak u vás to stanovený není, tam každý vlastně si může brát, co chce. Že myslíte, že kdyby se teď prostě řeklo, že od teďka bude na každý soutěži kontrola všech závodníků, nebo já nevím, 90%, takže najednou se všichni ty vrcholoví kulturisti zmenšejí? Když volá, ta kontrola je pořád a nikdo se nezmenšuje, že jo? Takže to je fakt těžký, no, tady s tímhle s tím. A bylo by to zajímavý, no. No, by bylo... jak by najednou vypadaly ty lidi, no. No. To se vždycky, že jo, nejvíc jako propíraný vždycky bylo, jestli Arnold jako taky dopoval nebo ne. A vlastně nikdy, že se nepřišlo jako s žádným výsledkem. Nikdy se nepřišlo, asi, no. Tak jako velký byl dost. No, tak jako... Já si myslím, že byl hodně velký, takže to jako... nemůžu říct, že jo, to je... Je pravda, že ale vypadal rozhodně přirozenější než třeba ty dnešní kulturisti. Určitě, to určitě. Že to bylo prostě jako kvalita oproti kvantitě, asi takhle bych to mohl říct. Ono zase v těch dřívějších dob ty lidi neměli zase takové možnosti, co se týče i toho stravování a i těchhle z těch věcí. Asi nějaký základ tam byl, takže určitě vypadal to tak, jak říkáte. No. Jak vy to vlastně berete jako kulturistická komunita, tady ty lidi, myslíte si vy, že dopovali nebo že ne? Třeba Arnold. Jako v té době Arnolda, já nemůžu teďka říct, nechci si tady brát Arnolda do pusy přímo, jo. To zas... No, co se říká také v komunitě? Když to řeknu, tak třeba mezi atletama jsou nějaké spekulace, že někteří lidi si myslejí, že třeba Helena Fibingerová prostě v určitý době brala doping. Není to jako potvrzený, nejsou žádný testy, ale jsou prostě spekulace a někdo si to myslí. Tak zase určitě ta společnost bude rozdělená půl na půl a zase můžu říct svůj názor, myslím si, že určitě něco tam bylo, že ale třeba to byl genetický talent, že třeba tak narostlo, opravdu nevím. Právě, jakože když někdo se z nějakých kulturistů podívá na nějakou svoji konkurenci a prostě ten na rovinu řekne, hele, ten bere. To není možný, aby byl také vyrýsovaný, aby byl také velký, ten musí brát. Jestli tenhle ten pohled má i kulturisti na Arnolda, který si prostě říkají, hele, to není možný, že by byl také dobrý. Prostě je to zase půl na půl. Někteří zase říkají, že jo, že je to genetický talent, někteří zase říkají opak, že ne. Takže zase je to věc názoru, no. Taky kolujou určitý fámy, že vlastně vrcholoví sportovci, vrcholoví kulturisti, že už třeba ani vlastně jako neposilují tak, jak normálně posilují ty amatéři, že si dají prostě třeba jenom 3 opakování jako s nějakou těžkou váhou a vlastně, že už to není jako, že klasické, já nevím, 10x3 série a takhle. Je to pravda nebo ne? On má každý svůj trénink, takže myslím si, že taky posiluju jakoby hodně, ale zase ty svaly jsou o hodně větší, takže zase potřebuju trošku jiný trénink. Tam je třeba teďka, jak jste říkal, že profesionálové neposilujou, tak tam je zase chyba v tom, že ty amatéři pak dělají ty tréninky od těch profesionálů. Tam je rozdíl fakt v tom tréninku, že ty svaly už jsou větší a ten trénink zase se to musí uspůsobit. Myslím si, že určitě jsou někteří, kteří profesionálové, kteří opravdu jedou méně opakování, někteří zase jsou blázni, jedou do mrtva, strašně moc opakování. Takže je to zase individuální. Ale určitě mají jiný trénink než ty kondičně cvičící a měli by mít noho. Vy trénujete společně s vaší partnerkou. Jaký je třeba její cíl? Chce být prostě třeba taková jako vy? Vlastně určitě ne. Ona se teďka připravovala na bikini kategorii a teďka přestoupila do kategorie body fitness, takže určitě, co se týče těch svalů, tak určitě ne. Má vlastně, dá se říct, ten druhý stupeň té svalové hmoty. Je trochu menší svalovina. Určitě. Já jsem ještě slyšel jednu historku o nějakém profesionálním kulturistovi, který také před soutěží šel, já nevím, prostě už k té soutěži a teď tam byly schody a on řekl, že po nich prostě nepůjde. Že to je takový výdej energie, že on prostě, že to jako nedá. Tak to si myslím, že to trošku asi přehrál nějak. Ono to je takový to samý, jak když vám kulturista řekne, že si na sebe nemůže sehnat rifle, jo, to je... To je hrozně moc nasazení, někteří opravdu to už strašně přehání, jakože jsou velký, že nemůžou chodit a takhle, jako ale dá se to. Vy jste třeba někde říkal, že máte problém sehnat ženské oblečení vlastně na sebe. Jo, tak já bych ho sehnal třeba 2XL, ale jak už jsem říkal, nesnáším, když mám něco na sobě obtáhlýho, takže radši si koupím pánský tričko, který je pohodlnější, jo, ale myslím si, že i ten kulturista vyjde ty schody i sežen na sebe v oblečení, je to fakt jakoby strašně přehnaný kolikrát.
Jsem vedl taky hodně schodu, že? Vyšla jo, jo, tak, ale funila jsem, že jo. Myslím, že jsem funila, no, ale... To funí každý tady, to tak je to taky. Dobrý. Ani kulturisty nejsme. No a vy teda, už jsme na to narazili, vedete v Jihlavě fitko. Mm-hmm. Co vás k tomu vedlo? Je to prostě ta láska k tomu cvičení, nebo nevím, zabírali vám v normálním fitku stroje a chtěla jste mít všechny pro sebe? No tak ono to začalo tak, že vlastně v Jihlavě bylo jedno fitko a majitel vlastně, co měl to fitko, tak tam ze začátku byl. Já jsem mu se vším radila a pak vlastně Jana, partnerka, se tam objevila, že bude přecvičovat hodiny. A tak nějak v tom fitku jsme zůstávali sami, že vlastně ten majitel tak nějak tam přestal chodit, jakože chodil, že jo, klasika na kontrolu, 3 dny třeba v týdnu dělal a pak jsme si tak nějak jako sedli a říkáme, hele, my tady jsme vlastně od rána do večera a jakože proč nemáme svoje fitko, že jo. Takže jsme tak nějak na tom začali pracovat, peníze jsme v tu dobu neměli. Takže to začalo tak, že jsme si vzali půjčku, jenže půjčku nám nikdo nedal, takže jsem poprosila tátu, jestli by si na sebe vzal půjčku. Teďka ho teda obdivu, já bych to asi neudělala, ale takže si vzal vlastně na sebe půjčku, kterou jsme mu my spláceli a takhle nějak to jakoby začalo, no, protože vlastně seděli jsme vlastně v cizím fitku a starali jsme se o to. Takže říkáme, tak potřebujeme si nad peníze a nějakým způsobem začít, takže tak nějak jsme začali. Ještě jsem viděl, že tam nabízíte vlastně nějakou krabičkovou dietu nebo nějaký snídaně, svačiny, něco takového. Je to ještě aktuální? Je to aktuální, vlastně to vaří Jana, máme tam Mac Fitness Bistro, klidně si přijďte zacvičit a pak najíst vás zvu. Klidně, není problém. Takže tam máme fitness dorty a klasický slaný jídlo, který se skládá z masa a nějaký přílohy. A pak ještě máte vlastní značku výživových doplňků? Aha, mám. Pustila jsem se do toho, protože co se týče doplňků výživy, tak je toho strašně moc a přijde mi, že plno výrobců není kvalitní, takže určitě jsem se do toho pustila tak nějak kvůli tomu. A mám jenom základní řadu, vlastně nějaký aminokyseliny, proteiny, vitamíny, glutamin, takový fakt ten základ. A to mě taky zajímá vlastně, jak člověk tohle to udělá. Jako to se vlastně dáte dohromady s někým, kdo už to vyrábí, anebo vyloženě jako jedete jako vlastní technologický proces. Mm-hmm. Předpokládám, že asi jako za Jihlavou není žádná fabrika ne, vaše. Ani že? Doma to nedělám. Kde se sype protein? A no, nebylo by to špatný. No, tak vlastně ono to vzniklo na základě toho, že jsem se potkala s Kamilem Filou, což je, já mu říkám blázen, ale je strašně chytrej a on má takový ty chemický myšlenky, chemický pochody, takže jsme tak nějak spolu dali dohromady tyhle ty doplňky. On mi pomáhá se složením, já vždycky mu řeknu, co bych tam chtěla a co chci a zakázku si vlastně dáváme normálně do fabriky tady v Berouně, kde nám to vlastně zabalí, namíchají a všechno. Mm-hmm. Což mě vede k tomu, že jsem vám donesla dárek. Tady máte. My rádi dárky, děkujeme. A máte v tom protein, karamel a tiramisu, takže si pak... O, děkujeme, děkujeme. Takže si pak můžete umixovat. Tak to uděláme si protein a... Máme to i s podpisem. A budete velký, jo. On se umeje, tak to bude dobrý, za to bude čistý. To nebudeme, to ne. To my použijeme ten protein, ale tyhle ty tady zůstanou a zůstane podpis, aby jsme je neumejovali. Hlavně ho tady nenechte týden, ten protein, aby tady pak... No to ne. To se mi párkrát stalo, no, že jsem nevyměl taky svůj shake, to je hezký, a to je pak hezká vůně. No, Ještě bych narazil vlastně na tu soutěž, kam vy se chcete dostat, nebo vlastně vy už jste se dostal na to v tom Fénixu, jak se to jmenuje? Fénix, je to Wings of Strange. Jo, a tam jste vlastně nejela z toho důvodu, že to bylo finančně náročný. Nepřemýšlela jste na nějakou sbírkou, nebo že byste vlastně svý fanoušky vyzvala, jestli by vám v tomhle tom pomohli? Já jsem měla vlastně, když jsme jeli do toho Chicago, si myslím ten startovač, tak jsme tam nazbírali nějakých 40 000 a přijde mi to teď už takový jako okoukaný, že tam je každý a že ty lidi už tolik nepřispívají. Takže tak nějak ani na tu sbírku jsem nepřemýšlela. Podle mě je pravda, že tam je teda spousta projektů a ne každý na každý přispěje, ale když je jako dobrá kampaň, tak... A vlastně jeden už jste tam měla úspěšný. To byl, no, jako možná popřemýšlím. Vy máte nějakou spolupráci s Ronny.cz? Spolupráci tak nějak jakoby pomáháme si vlastně majitele Martina Jeba se znám už dlouho, takže tak nějak spolu komunikujeme. Nějaká výhradná spolupráce tam ale není. Mm-hmm.
Spíš co se týče tréninkových videologů, tak vždycky něco natočíme a dává se to na roní. Dobrý, já myslím, že jsme obsáhli všechno. Jestli je něco, co je důležité, co jsme třeba neřekli, nebo co chcete říct vašim divákům nebo vašim fanouškům? Já myslím, že asi zatím nic. Já myslím, že jsme to tak nějak probrali všechno. Takže asi jenom vzkážu, že jim děkuji, že mě tady podporují a kdo podporuje, tak podporuje a vám děkuji za pozvání. My děkujeme, že jste přišla a přejeme hodně štěstí a snad vyjde ty soutěže, na které se chystáte a na které se připravujete. Miss Olympie to, jo? Jo, Miss Olympie, no. Budu pracovat, až umřu. Ne, tak jako člověk, mě ta práce baví, takže jako s tím nemám problém a snad to vyjde, no. Budeme držet palce. Děkuji moc, děkuji za pozvání a já vás taky zvu do fitka. Díky moc, určitě přijdeme zacvičit a vy, pokud jste to poslouchali na Spotify nebo dalších našich platformách Apple Podcast, tak určitě dejte odběr, ať vám neuniknou žádný další epizody. Pokud jste se dívali na YouTube, tak taky dejte odběr. Díky, mějte se, ahoj. Ahoj. Díky, ahoj.